Čau kamarádi. Tak, v tomto videu se podíváme zase na ten cermaťácký test z roku 2019. Je to ten ilustrační test a půjdeme o devítky dál. Uvidíme, jestli to stihneme v jednom videu, nebo to zase rozdělíme na nějaký dvě kratší. Tak jo, takže v devítce, v desítce opět nějaká geometrie. Takže, doufám, že to bude aspoň trošičku přečíst. Takže máme tam nějakou přímku P, na ní leží bod A a mimo ní leží bod C. Tak, body A a C jsou vrcholy rovnoběžníku ABCD, jehož uhlopříčka BD je dvakrát delší než uhlopříčka AC. Jeden ze zbývajících vrcholů BD tohoto rovnoběžníku leží na přímce P. Tak, máme se strojit a označit chybějící vrcholy a rovnoběžník narýsovat. A máme najít všechna řešení. Tak jo, takže už víme, co máme dělat, takže já si to trošičku přiblížím. Ať se mi to tam líp maluje. Tak a myslím si, že asi jako první já si tady načrtnu vůbec nějaký rovnoběžník a uvědomím si jeho vlastnosti. To by mi mohlo pomoct. Takže já si ho načrtnu takhle. Označím si vrcholy A, B, C, D. Tak, mám ho takhle, protože vím, že uhlopříčka BD, to znamená, tahle ta uhlopříčka má být delší než ta AC, dokonce dvakrát delší. Jo? Tak, to znamená, uhlopříčky už jsem si tam tak nějak načrtla a teďka nějaký ty vlastnosti. Tak u rovnoběžníku já si myslím, že protější strany jsou rovnoběžný. Takže to je tak jako první věc, kterou si uvědomím. No, dál si myslím, že ty uhlopříčky se budou půlit. Což by mi možná mohlo pomoct, jo? Takže první, co bych udělala, tak bych si spojila teda ty body A a C. Tím si vlastně narýsuju tu uhlopříčku AC, tohle. Tak teď bych využila toho, že teda ty uhlopříčky se půlí, takže bych si našla střed té uhlopříčky AC. To znamená, vemu kružítko, do kružítka si vemu vzdálenost víc než půl toho AC, zapíchnu do bodu A, udělám oblouček, to samý z bodu C, že jo? a takhle, když se kolmici, tak vlastně získám osu té úhlopříčky. Jo, nebo lidi prostě rozpůlem. Tak, no, teďka vím, že tím letím bodem, vlastně tím středem toho rovnoběžníku, bude procházet i ta druhá úhlopříčka. No, já teda si myslím, že úhlopříčky v tom rovnoběžníku asi kolmí nebudou. Ale vím, že ta úhlopříčka BD, je vlastně dvakrát delší než ta uhlopříčka AC. To je v tom zadání. Takže mně vlastně stačí, když si do kružítka vemu tu uhlopříčku AC, jo, délku té uhlopříčky AC, a když to podle mě to kružítko zapíchnu do bodu S a udělám si takhle nějaký, nějakou jako kružnici, tak tím pádem už budu vědět, kde mám ten bod B, nebo ten vrchol B toho rovnoběžníku, případně vrchol D. No, takže já si myslím, že prvním řešením bude, že ten rovnoběžník budu mít takhle. Tady bude vrchol B, když si tam teda vlastně můžu i dorýsovat tu druhou uhlopříčku, to znamená teďka, když si spojím to B s tím středem, takhle si to protáhnu na druhou stranu, tak tady bude vrchol D, jo? A ten rovnoběžník by byl nějakým takovýmhle stylem. Tak. Jo, takže využívám toho, že ty uhlopříčky se mi půlí a že ta uhlopříčka BD je dvakrát delší než ta AC. Tak, tam bylo najděte všechna řešení, takže pravděpodobně to bude mít nějaký další řešení. A myslím si, že jo. Já si tady změním barvičku, tak, já si myslím, že v podstatě já to můžu mít ještě tím letím stylem, že tady budu mít ten vrchol D, že jo? Tak, ta uhlopříčka BD by vlastně byla nějak takhle. Dejme tomu, to znamená, tady by byl vrchol B toho rovnoběžníku. No a ten rovnoběžník by vypadal jak tady takhle AD, tady by byla strana AB, BC a CD. Tak zase, když se na to mrknu, tak asi mi opravdu platí, že ta uhlopříčka BD je dvakrát delší než ta AC. Jo? Tak, myslím si, že dvě řešení máme. žádný další už tam nebude, takže třeba jakoby jeden způsob, jak to najít, je takovejhle. Tak, mrkneme dál. Takže, co máme v desíce? A to zase na chvilku odále. Tak máme tady nějaký trůhelník ABC. Máme sestrojit kružnici K a vyznačit její střed. Přičemž všechny vrcholy toho trůhelníku ABC leží na té kružnici. Takže v 10 v podstatě se kružnici obsanou toho trouhelníku. Tak, tím pádem by bylo asi dobrý uvědomit si, kde leží střed kružnice obsané trůhelníku. Tak, jestli si správně pamatuju, tak střed kružnice obsaný leží na průsečíku os jednotlivých stran. Tak mně teoreticky stačí teda najít osy dvou stran, ty když spojím, tak bych měla mít teda střed kružnice obsaný. Tak jo, takže, jak najdu osy stran? No, osa strany je vlastně to, že mi jakoby rozpůlí tu stranu, že jo? To znamená rozdělí na dvě stejné části. Takže já budu chtít třeba půlit tu stranu BC, takže vemu kružítko. Do kružítka si vemu vzdálenost větší než půlka té strany BC, nějak odhadem. Zapíchnu do vrcholu C, udělám si oblouček, do vrcholu B, udělám si oblouček. No a teďka si spustím takhle kolmici. Tak. Osu děláme čerchovanou čarou, takže Jenom tady vyznačím, aby opravdu bylo jasný, že to je kolmí. Jo, je to kolmice. Tak, teďka já si třeba rozpůlím tu stranu AB, zase úplně stejným stylem, do kružítka nějaký libovolný poloměr, ale aby to bylo větší než půlka AB. Z obou těch bodů si udělám ten oblouček. No a teďka si tam hodím takhle tu kolmici, jo, to znamená tu osu. Tak, samozřejmě můžu udělat ještě třetí. Třetí osu, ale to je asi trošku zbytečný. Ty dvě osy se mi protnou někde tady v tom bodě. To znamená, tady mám střeté kružnice. Tak a tu kružnici mám se strojit. Jo, se strojte kružnici K. Mhm. Takže pak už jednoduše vemu kružítko. Vemu si tam vzdálenost třeba bodu SA. Jo, vzdálenost toho středu od toho vrcholu. No a zapíchnu to do toho středu, do to kružítko a takhle si udělám krásně kružnici obsanou. Tak, mám ji označit malíká. Jo, já mám takovou bramboru, nemám, nemám, hezkou kružnici, ale vy to budete mít krásný. Tak, mrkneme na 10 dvojku. Tak, co tam máme? Že bod C je vrcholem čtverce C, D, E, F. Zbývající vrcholy DEF čtverce leží na kružnici K. Máme sestrojit čtverec a označit jeho vrcholy. Tak jo. Takže, to znamená, já vlastně mám nějakou tady kružnici obsanou toho čtverce, takže když já si to jako jenom představím, jo, tak já mám takhle nějakou kružnici, tady mám vrchol C, no a já tam mám sestrojit nějaký čtverec D, E, F. A všechny ty vrcholy mají takhle ležet na kružnici. Tak, no, tím pádem, já si myslím, že to bude docela jednoduchý, protože když si uvědomím, kde leží ten střed kružnice obsaný toho čtverce, tak ten leží vlastně na průsečíku uhlopříček toho čtverce, že jo. Takže já teď, co vím, no tak, já když se na to podívám, tak já znám právě střed té kružnice, mám tam tu kružnici a mám tam ten bod C. No tak ty ostatní body zjistím úplně jednoduše, že jo. Já si spojím, tady už to krásně vidím, když si spojím, já to udělám červeně, ten vrchol C s tím S, tak vlastně takhle získám tu jednu uhlopříčku, že jo? Tuhle tu, to CE. To znamená, vrchol E mi bude ležet někde tady, tak teďka můžu využít toho, že uhlopříčky ve čtverci jsou na sebe kolmé, svírají pravý úhel, takže mi stačí udělat kolmici, která bude procházet tím bodem S. A těžko říct, jak mi to vyjde od ruky. Já se tady vyznačím, že je to kolmice. No a tím pádem mi tam vznikly další ty dva vrcholy toho čtverce, to znamená tady vrchol D, E a F. Tak a když ty jednotlivý vrcholy takhle pospojuju, tak mi vznikne ten čtverec CDEF. Tak to si myslím, že nebylo úplně těžký, Vždycky, když si nevíte rady, jak do toho, tak je dobrý udělat si nějaký náčrtek, protože z toho náčrtku se toho dá docela dost vykoukat a vykoumat. Tak jo, mrkneme dál. Takže v jedenáce. Tady máme rozhodovat o tom, co je a co není pravda. Tak, já si změním zase zpátky barvičku na modrou. A trošku to odále, má je to vidět všechno. Tak, doufám, že už je to vidět. Tak jo, takže co my tam víme? No, máme tam nějaký tři obrazce. Tak, víme, že každý ten obrazec je vytvořen z nějakého velkého tmavého čtverce a z nějakých malých bílých čtverečků. Víme, že obvod bílého čtverce je dvakrát menší než obvod tmavého čtverce. A víme, že obvod celého prvního obrazce je 96 cm. Tak, no, teďka máme rozhodovat o tom, jestli je pravda, že obvod jedného tmavého čtverce je 48 cm. Tak. Takže já si myslím, že tady by to bylo asi dobrý nějak si zjistit vůbec ty rozměry, že jo? Takže obvod celého prvního obrazce máme, že je 96 cm. A víme, že obvod bílého čtverce je dvakrát menší než obvod mavého čtverce. Tak jo, takže já si vím, že tato strana toho tmavého čtverce je prostě dvakrát delší, než tato strana toho bílého čtverečku. Jo? Takže když si to označím takhle pomocí neznámých, Tak, vím, že obo toho prvního obrazce je těch 96 cm, tak asi z toho si dokážu dopočítat, jak dlouhá je třeba ta jedna, jedna strana toho tmavého čtverce. Tak, protože... A když si to tam takhle doplním, že opravdu, že jo, všechno tohle, ty, ty, rozměry, tak když si dopočítám, z kolika těch x se skládá ten první obrazec, takže dole je to ze 4, 5, 6, 7, pak je to 9, 10, 11, 12. Takže podle mě to jedno x vlastně zjistím tak, že 96 vydělím 12, že jo, což je nějakých 8 cm. Takže já si myslím, že ten malý bílej čtvereček má jaký rozměry? No 8 na 8 v centimetrech. Zatímco ten velký, tmavý, má nějakých 16 na 16. Jo, furt jsem v centimetrech, jestli se to tam nechce úplně psát. Tak je teda pravda, že obvod jednoho tmavého čtverce je 48 cm, no v mém případě by to bylo 4x16, ale 4x16, to si myslím, že je nějakých kolik? 40 plus 24, nějakých 64 cm. Takže to první mi vychází, že není pravda. Tak, co to druhý? Obvod celého druhého obrazce je 192 cm. Můžu si to nějakým způsobem hezky dopočítat. Takže já vím, že když je to celý ten první obrazec, tak má obvod 96 cm. Samozřejmě, když odečtu tohle, tak zjistím, zjistím obvod jenom takhle tohodle z toho, že jo. Takže 96 minus nějakých 4x a když x je 8, tak 96 minus 32. Takže tím pádem já vím, že 64 cm je vlastně obvod tohodle toho. Tak, když ten obrazec má to samý i dolů, no tak to je nějakých 2 x 64, to znamená nějakých 128 cm. Takže mi vychází, že obvod druhého obrace je nějakých 128, a ne 192. Takže to si myslím, že taky není pravda. Tak jo, a co to třetí? Obvod celého třetího obrace, že je o 48 cm větší než obvod celého druhého obrazce. Tak, obvod druhého obrazce máme, teďka ten třetí, jak on to má? Tak, tohle 100. Když se na to podívám, tak je to nějakých 4x. x je 8, takže to je dohromady 32. Tak, tohleto je taky 32. Tak, teďka tohleto, takhle, kdyby to bylo jako i s tím letím, tak to má obvod 64, že jo? To už jsme vypočítali předtím. Ale ono je to bez toho, to znamená, je to o nějakých 8 míň, jestli správně počítám, Jo, ta kratší strana má 8, to jsme vypočítali tady. Takže tím pádem to má nějakých 56 cm. Tak, a tohleto, to je úplně to samý, takže to má taky nějakých 56 cm. Tak, um, no, takže obvod celého třetího obrazce je jak? Je 56 plus 56 plus 32 plus 32, to znamená, to je nějakých 64 plus 56 krát 2, takže to je nějakých 112 plus 64, což je asi 176 cm. Tak a ovo druhého obrazce je 128, takže teďka, jestli se to liší o těch 48 cm, takže 176 minus 128 a to je nějakých opravdu 48 cm. Takže poslední tvrzení je pravda. Takže vyšlo nám ne, ne, ano. Tak samozřejmě zase asi existuje mnohem víc způsobů, jak do toho jít. Mně jako první napadlo tohleto, jo, vypočítat si ty rozměry a pak nějak s tím dá pracovat. Jo, tak jo, mrkneme se dál na tu dvanáctku. Tak, koukám, že tady máme zase dopočítávat velikost úhlu. Tak máme vypočítat velikost úhlu beta. Tak jo. Tak, tohle to já si možná smažu, a co mi to tam úplně neplete. Takže kudy do toho? No tak, když víme, že tenhle úhel je 15 stupňů, tak já si myslím, že tyhle ty tři dohromady mi musí dát 180 stupňů. Tady mám alfa, tady mám dvě alfa. Takže když všechny tři dohromady má být 180 stupňů, tak, potom to jedno alfa a ty dvě alfa, to znamená celkem tři alfa, mi mají dát dohromady nějakých 180 minus těch 15. Tak, no, tři alfa mi teda má dát dohromady 165 stupňů. Takže, když to tady teďka vydělím třema, tak mi vyjde, že alfa je nějakých 55 stupňů. Tak, tím pádem už teda vím, kolik je tenhle úhel, ten alfa, že je 55 a dvě alfa je teda nějakých 110. Tak, tenhle ten úhel je vlastně vrcholový. s tímhle tím to jsou nějaký ty dvojice úhlů, že jo, vrcholové úhly, že mají stejnou velikost, takže tím pádem vím, že tenhle ten má 55 stupňů. Tady je znova alfa, což je 55 stupňů. No a teďka mi chybí dopočítat tu betu, a když si vemu, že tohle je nějaký trůhelník, tak vím, že pro vnitřní úhly v trůhelníku mi platí, že když je sečtu, tak mi dohromady mají dát 180 stupňů. Tak, když ty dva dohromady dají nějakých 110 stupňů, tak na betu už mi zbyde podle mě 70 stupňů. Jo? Takže takhle krásně jednoduše si myslím, že se to dá hezky dopočítat. Takže tenhle je určitě 70, protože 55 plus 55 plus 70 je těch 180. Tak jo, mrkneme na další. Takže, co máme ve 13? Tak, máme tady, že uvnitř papírového kvádru je ukryto několik dřevěných krychliček s hranou délky 3,9 cm. Sít tohoto kvádru je zobrazena na plánku ve čtvercové síti. Tak, otázka je, jaký je největší možný počet dřevěných krychliček, které mohou být ukryty uvnitř papírového kvádru? Tak jo, tak já bych asi udělala to, že bych si nějak tady načrtla ten kvádr a k tomu si napsala klidně ty jeho rozměry a pak nějak budeme koumat, kolik těch krychliček se tam vejde. Takže, no, když se podívám na tu síť, tak vidím, že Jeden rozměr toho kvádru jsou ty čtyři čtverečky. Jeden je 2 cm, takže 4x2 je 8, takže jeden rozměr, třeba tu výšku si dám, že je 8 cm. Tak, další rozměr toho kvádru jsou tady nějaký ty tři čtverečky. Tak, jeden má 2 cm, to znamená, jeden rozměr toho kvádru je 3x2, to znamená 6 cm. No a pak tady vidím další rozměr toho kvádru, to jsou ty dva čtverečky. Jeden má zase 2 cm, takže 2 x 2 jsou 4 cm. Tak, takže už jsem si z toho složila nějaký kvádr, vím jeho rozměry. A teďka, kolik krychliček s hranou délky 3,9 cm tam můžu napravit do toho kvádru. Tak jo, takže já vím, že takhle, když si vemu tenhle ten rozměr, tak vedle sebe asi nedám dvě krychličky, že jo? Protože když jedna má hranu dlouhou 3,9, tak krát dva to už by byla nějak přes, já nevím, 7 cm, skoro 8. A tenhle ten rozměr je 6. Takže takhle si myslím, že tam narvu, já si to tam budu malovat. Takhle prostě jednu krychličku. Tak, vejde se mi tam takhle na ten rozměr, na tenhle ten vejde, že jo? Protože tohle to mám 4 cm a ta krychlička takhle má nějakých jenom 3,9. Takže se tam vejde akorát. Tak, takže jedna krychlička se tam takhle hezky napasuje. Tak jediná možnost, podle mě, je tam napasovat ještě na ní, jakoby jednu krychličku. No, tak na výšku to mám 8 cm. Když na to položím ještě jednu tu krychličku, tak vejde se mi to tam. Když ona má rozměry 3,9, ta druhá bude mít taky 3,9, tak to je dohromady nějakých těch 7,8, takže se mi to tam vejde zase skoro akorát. Tak podle mě teda, my tam můžeme narvat jenom dvě krychličky. Takže máme tady nějakou takovou odpověď? Jo, máme. To znamená, méně než tři krychličky tam můžeme dát. Tak jo, dobrá, no, aby to video zase nebylo zase nějak extra moc dlouhý. Tak, 14, 15, 16, hodíme do dalšího videa. Doufám, že vám tohle to nějakým způsobem aspoň trošku pomohlo. Samozřejmě vždycky je víc způsobů, jak k tomu řešení dojít. Jo, to znamená, že když to řeším takhle, neznamená to, že vy nemůžete přijít na něco jiného, na něco lepšího, rychlejšího. Jo, prostě já vždycky vemu to, co mě napadne a tak to řeším. Jo, takže klidně, jestli jste přišli na něco jiného, je to úplně super. Jo, tak jo, no, Doufám, že vám to teda aspoň trošku pomáhá, jestli jo, hoďte tam nějaký koment nebo like. Případně, kdo nemá ještě odběr, hoďte tam odběr, prosím. A uděláme to strašnou radost a uslyšíme se u dalšího videa. Tak jo, mějte se krásně.